Na Andělu je stále rušno. Tramvaje přijíždějí, odjíždějí. Lidé proudí kolem obchodního centra Nový Smíchov, kaváren a restaurací. Tramvaj číslo 5 se rozjíždí směrem k centru a pokračuje Lidickou ulicí. Tady ruch Smíchova ustupuje a objevují se historické činžovní domy. Brzy přejíždí Palackého most, odkud nabízí krásný výhled na Vltavu. Po přejezdu mostu pokračuje Rašínovým nábřežím, kde okolí ožívá promenádami a známými místy k posezení. Na Jiráskově náměstí nelze přehlédnout ikonický tančící dům, který svou dynamickou architekturou patří k nejvýraznějším stavbám moderní Prahy. Při zatočení do Myslíkovy ulice tramvaj míjí galerii Mánes, elegantní stavbu na břehu řeky a Šítkovskou vodárenskou věž, která svou architekturou připomíná industriální minulost Prahy. Následně tramvaj projíždí Lazarskou, významným dopravním uzlem, a zamíří na Václavské náměstí, kde cesta končí. Trasa číslo 5 tak propojuje moderní Smíchov, historická nábřeží a živé centrum hlavního města.